Hej, kdy ten Lukáš zase je? Máme točit nové projekty. Už jsem tady, už jsem tady. Došel mi benzín. Co to je? Sekačka, ne? Chápu, že máme jako točit. Hondy? Ale s tím se nedá jezdit. Umíš číst? Nedá? Nedá. Kamaráde, počkej, až to nastartuju. Stovka. To kam jde? Prostě tam grcneš. To má málo nádrž, protože to hodně málo žere. Aha. Ale je to super, protože natankuješ za 29 korun a jezdíš, kamo, týden. To není všechno, protože, kamo, tohle Honda je na vzduchu. Ten zvuk, to je bomba. To nejde, sakra. Ale chcel to, Plamine, chcel to. To je bomba, že? Jako dobrý, ale... No, ale počkej, ale... Děj se, jak to jezdí na zemi, jo? Hej, furt je to super, jako všechno super, ale furt si jako na to nesedneš a nevedeš. Chceš to vidět? Denis! Zdravím, zdravím, tak už jsem tu. Kde pak jste? Jo, už vás vidím. Zdravím. Zdravíčko, zdravíčko. Takže to máte tady? Tady. Super, super. Pěkný, že? Akorát to je starý model. Však to je jedno, to je černé, má to jenom starší světla. No ale já jsem přijel na novější model. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Došly mi argumenty. Kdyby fungoval pojezd? No, tak jdeš tam. OK. Víš, kolik to má koní teďko? Dobře, ale teď jako vážně, ne? Tohle bylo jako furt vtip. Co je na tom vtip? Složená Honda na zem, která střílí plameny a mají sníženou kamou rukou. Když jsi namrdaný, tak můžeš. Ne, dobře, dobře, ale každopádně tohle k té sérii rozhodně patří, protože není Honda jako Honda. Proto sekáme Hondama a budeme jezdit Hondama. Protože jsme si pro vás připravili takovou japonskou sérii s hodně levnýma japonskými autama a zjistili jsme, že s hodně oblíbenýma. Ano. A myslím si, že zážitky s nima, co už jsme si zažili za tu chvilku, co jsme je měli, jsou docela dost fajn. A chceme se s vámi o tom podělit. Je důležité říct, že my jsme měli pro soutěž o oktávku, ta byla skvělá. A když jsem se ptal, co máme udělat jako další soutěž o auto, tak jsem čekal suverénně 46 a suverénně to byla Honda 6G. Což je masakr. Takže v téhle sérii, krom toho, že budeme upravovat tuhle sekačku a tuhle sekačku, tak koupíme jedno auto, které bude na konci série odevzdané jednomu z vás. A nebude to tahle sekačka. Nebude to ani 5G. Bude to hodně podobné auto, které jsem si koupil i já, takže jdem pro něho. Pojď sem, kam jdeš. Tohle je moje Honda 6G. To je z Japonska, ze sushi McDonaldu. To je bomba. OK, takže teď už navážno. I když tady pořád stencuje ta rezavá svině. To šedá? Jako je pravda, že Hondy vlastně... Je pravda, že Hondy hníjou docela dost. Ale my jsme s Hanem chtěli dělat takové porovnání, protože Han je hrozný favorit 5G. Já jsem hrozný favorit 6G, protože to mělo být jedno z mých prvních aut. A my jsme se rozhodli, že si každý koupíme odlišné auto. Každý ho budeme upravovat a budeme s ním dělat challenge a závodit. Protože musím říct, my ty auta máme už nějakou chviličku schované a musím říct, že je s tím brutální prdel. Strašně. Má to strašně málo koní, strašně skvěle to funguje a vlastně strašně moc chápu, že na Japfestu a na různých eventech je tolik Hond, protože máte za málo peněz strašně moc muziky. A to si ukážeme v téhle sérii. Takže všichni milovníci Hond. Jdeme na to. Han je hrozně smutný a říkal, že když vám ukážem ty Hondy, tak bych chtěl prostě ještě zastřílet z té sekačky. Není to jen tak nějaká sekačka, ona má naladěnou mapu na Ecomaster. Zmačíte to a odpojede se auto. Tak dalej.
něco, aspoň něco. Já jako to, kdyby to bylo zahřáté, tak to. Já to pořeším. Octan Booster, závodní etanol. Příště to naladíme. Závodní etanol to nalijem. Tak jo, tak to zkusíme to. Je to jo. Honda, kamo, Honda vydří vše. To je fakt. Pojďme si teďka, hej Kube, jak zmizel, nebo má čaj u autě? Na jakou? Na tabor. Aha. No, aby to nebyla jiná přepadovka. V kaťatech slečny. Ještě než se půjdeme podívat, teda tuhle Hondu jsme si ukázali. Hane, pojď nám ukázat i tu tvoji. Jen tak zběžně, protože nás toho čeká ještě spousta. Ale ukáž nám, co to je, proč to je a tak různě. Tak jdeme na to. Je to Civic 5G ve verzi. Wow. Chci vidět tebe, co o tom řekneš. Ještě bych řekl, že tahle Honda stála tak 4,5x méně než ta jeho. Wow. Takže od tady té Hondy nečekejte zázraky, ale... Už teď vás trolí, když jsme u toho, protože tam nasvapovali jiný motor. To je fakt. No, takže z interiéru. Není tu vůbec nic. Ani si nemáte kam dát pití. Jakože vůbec. Vůbec nikde není šance dát pití. Žádný odkládací prostor. Jediné, co tu jsou, švihadla. Má to tlačítko na klimu. Klimatizaci to nikdy nemělo. A je to brutálně strohé, 5Gčko je brutálně strohé, není tady skoro vůbec nic. Interiér jako, no, dostal bídu, je taky požvíkány hodně, ale já se vůbec nestěžuju, za ty prachy je to velice dobrá. 1.5 je kovtek, 6Gčka, takže mám víc koní než on, ale je to jenom díky tomu, že původní motor lehnul a já jsem díky klukům z NASA Racing mohl mít tady tento motor a tím mi to přidalo mnohem větší šance ho předjet, takže bych měl mít větší šanci ty všechny úkoly zvládat lépe než on. Ale není to jenom o tom, ale i o řidiči. Jo, takže úplně bych se tady jakože nezavředával, jak to tady vypadá, protože jsem to dělal narychlo a i tak to stačí. No, co tu máme dál? Co to? Proč to tak velké? Sportovní sání, ale o tom si řekneme někdy příště, až budeme tu mít. To už tady sice je, nebylo to tu, já už jsem to tu dal, protože jsem žádné jiné neměl, ale o tom příště. Velký slimák. Je to taky šlimak, no, ale to jsou koně navíc. Víš, nějak ten slimak. Podvozek je úplná série, všechno ze spodu je série, jsou tam už nějaké vůle, takže není to úplně ideální. Ale i tak na to, že to je totální série, tak v zatáčkách se to chová brutálně dobře, nečekal jsem toho Civica. Myslím si, že až se to opraví, což jakože si myslím, že i vy musíte vědět, co máte Civiky už nějak upravené, že to fakt funguje, když na tom cokoliv uděláte, úplně brutálně. Je tu i nějaká koroze, když o tom budeme bavit, tak tady pod tím už to není úplně zdravý, jo. Ale všechny zvedací body až... Dobře, všechny zvedací body jsou naprosto v pořádku až na jeden. Ten tam skoro není. A ten je na druhé straně. A... Ale podlaha zdravá, držáky, nápravnice, zadní jsou zdravé, jakože prostě ty ramena, všechno drží tak, jak má. Nemá šanci se to urvat a za ty prachy jsem brutálně spokojený. A tímhle bych u tohoto vozidla skončil a přesunul bych se tam vedle, co koupil Lukáš. Takže tohle je Honda 6G. Řekl jsem to dobře? Wow. Wow. Takže úplně stejně jak já. Však to bylo smyslem. Ne, já jsem chtěl kupovat 6Gčko už v 18. Nakonec jsem si koupil Golfa, protože můj kamarád Jirka Blažek měl 6Gčko v Teka dvoubarevného na OZ-těch kolech s dálkovým startem a pro mě to byla modla to auto. A upřímně, já nejsem hejter 5Gčka, ale kdybych měl vybrat prostě, tak si vždycky vyberu 6Gčko, protože v tom 5Gčku se tak nevidím, ale je to samozřejmě ovlivněné tím, že jsem ho chtěl 18. Každopádně, tohle bylo sice dražší, jak říká Han, ale, má to velké ale, já jsem nechtěl si koupit auto, které bude jak totální cedník, třeba jako tahle Honda. A všichni moc dobře víme, že Hondy extrémně trpí na korozi. A podle mě tak 80% Hond je mrtvých už jenom kvůli tomu, že jsou skorodované. A tuhle měl člověk v Ostravě, který o to auto brutálně pečoval. Není tam ani kapka rzy, mělo to garážované, dokonce tam přijel, když pršelo, on to ani nechtěl vytáhnout. Je to v krásném stavu, má to originál interiér, má to úplně všecko originál. A jediné, co potřebuje trošičku poladit, je lak. To jsou maličkosti. Bohužel spoustu z vás asi zklamu, protože to není vtek, což mě trošičku mrzí. Ale... Je to fakt originál, je to všechno krásné, nic není dojebané. A když vám ukážu motor. Jediná vada, co tu je, kamo, na celém autě, je tady tohle. To mám též takovou vadu. Větší, trošku větší. Jenom jednu. A samozřejmě ten lak, ale tak... To se doladí. Každopádně, pan majitel se o to fakt staral.
Je to klasická 1.4, to je myslím kolik, 66 kW? 66 kW. Je tam udělané sání, ale kluci z Nasled Racing, vlastně David s Lukim, tak se v tom vezli a říkali, že to jede moc pěkně. Je to podle mě tím, že to není tak vyhoněné, měl to vlastně předtím tam nějaký důchodce a od něho to koupil ten pán a ten si to takhle jakoby dal dokupy. A vlastně na tom autě nebylo jako co, já jsem tam ani nechtěl smlouvat, protože na tom autě prostě nebylo co. Samozřejmě ten výkon tam není, ale vlastně vadilo to někdy. Ani jednou. Je to prostě sranda, to auto skvěle funguje a upřímně je to třeba top 5 aut, co mám. Protože po dlouhé době, když jsme se byli projet, a určitě se budeme spolu projet, tak když jsme se s Hanem byli projet, tak jsem přijel tady a měl jsem husí kůži z radosti. Protože to auto prostě tak skvěle funguje a tak skvěle brzdí a vlastně je to celé v sérii, že si nedokážu představit, co to bude dělat, až tam bude prostě nějaký lepší podvozek, lepší brzdy a tak, to bude neskutečné. A strašně se na to těším. By the way, ten lag je fakt hrozný. A tak, nevadí. Fakt je to super auto. A proto jsem se rozhodl, že do toho půjdem. A proto jsem se rozhodl, že jednomu z vás koupíme 6Gčko a budeme je upravovat všechny tři. A to jedno vám potom na konci téhle série dáme. Tuhle sérii jsme akorát pojeli trošičku jinak než Octavku. Tahle série bude probíhat primárně na Hero Hero. A to, jak drahé díly tam budou, se odvíjí od toho, kolik lidí se přidá do té soutěže. My vám ještě vymyslíme celkově to, od kolika lidí to bude zvedat, ale prostě pro představu, když se zapojí třeba 800 lidí do určitého datumu, tak dáme klasický podvozek. Pokud se zapojí třeba 1300 lidí, tak tam koupíme prostě BC Racing za 40 000. A vlastně ty penízky, co z toho Hero Hero přijdou, budeme spendovat do toho auta. Takže jeden z vás vlastně vyhraje úplně nabušenou Hondu. Pokud možná je lepší než naše. To si myslím, že jo, protože pokud se zapojí opravdu spousta lidí, tak, tak to bude podle mě dobrá raketa. Takže tak, já jsem mega rád, že jsme to koupili. Je to skvělé Time Attack auto a já už se teďka moc těším. Každopádně pište nám do komentářů, jestli jste tým 5G nebo tým 6G. 5G. 5G. 6G. A nebo tým sekačka. Dám vám tam tři komenty. Tým sekačka, tým 5G, tým 6G. Jsem zvědav, která vyhraje. Jako to je asi jasné, když to střílí plameny, že? Hlavně kámo, pojď se, jak je nízko. To my nebudeme asi. Nedá se nic dělat. Takže vítáme tě u série s Hondama a my se jdeme projet a vidíme se v dalším videu. Mějte se hezky a zatím čau. Po 4 letech jednání se otevírají brány Steelringu pro drifty. S týmem Steelring jsme pro vás připravili driftingové závody o prize money 100 000 korun. 25 nejlepších jezdců z Česka, Slovenska i Polska. Unikátní okruh, unikátní prostředí. Možná ti bude klamat, že Steelring je motokárový okruh, ale testují se tady okruhové auta, VRC auta. Jsou tady kartingové závody s účastí 59 zemí a jezdí tady i budoucí piloti Formule 1. Šířka tratě je více než 10 metrů a může se těšit na noční show, food zonu, VIP terasu, tribuny, ukončení sezony ze sníženo.cz, kartingový závod influencerů a spoustu dalšího. Takže 18. a 19. 10. Steelring Třinec. Vidíme se tady.